Je to 85. A tu mají na svém síku Tomáš Vivalečka a Ondřej Mezihorák. Jeli taky daleko od řeky Moravy, co by kamenem dohodil, zbytek došel pěšky. Wow.
VTIčko 1.6, bronz ve třídě 18 a pohár za toto umístění si povezou domů Tomáš Vyvlečka, Ondřej Mezihorák. Takže gratulujeme k bronzu, zároveň 39. místu mezi dvou kolkami. Té nabité výsledkové listině a hlavně startovní listině určitě pěkný výsledek. A to je vždy to nejdůležitější, ale pojďme dál k tomu, co nám...